V hloubce. Lubomír Tomik. V plicích. Karamboly, komet v mlahovinách. Král spěchá nikam. V komnatách. Ariel v hloubce. Nadechni se. Jak můžeš uctívat vítr? Jak můžeš uctívat bouři? Jak můžeš uctívat maelstorm? Ariel v hloubce. Nadechni se zhluboka. Jak můžeš uctívat děravé ponožky Boha, my jsme lidé viní tím, že žijeme pod prvohorní oblohou plnou vycházejícího kola slunce, které drtí z kořápky trilobitů křídla Arielu v dusném vedru. Vydechni.